9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ahoj kamarádi, všichni zdravím. Dneska bude také kratunké video. Jdu měnit plexy, jelikož od auta něco odletělo a dlublo mi to. Není to sice moc, ale mi to tam vadí. Objednal jsem plexy. Nechtěl jsem to z ciziny, možná by to vyšlo z ciziny, by to vyšlo levněji, ale máme jet zahraničí Švýcarsku, takže než by to došlo všecko možné, tak jsem to objednal u nás. Jde se trávala. Už je snad třetí plexi, co měním. Ojej, jsem to dorval. Jak se to tak? To není možné. Volal jsem tam, takže mi namontovali mi i pinlock. Nebo jsem chtěl i pinlock. Šrubu musím poutírat. No a jinak, kdo by scháněl nebo zjišťoval něco, nějaký dobrý spray proti mouchám, nečisto tam, takže já používám tohle, jo. Tohle mám fakt odspoušené, helmet. Je to normálně na plexi. To tam nastříkáte, necháte to 5-6 minut zaschnout a utíráte prostě na hena, bere to všecko. Bere to všecko, takže velká spokojenost. Já jsem zkouším různé, jako jo, od i Mafrie několik druhů, na mouchy a na různé věci, ale tohle se povedlo. Já si první poutírám přilbu. Takže jako mohl jsem to objednat, Španělé mají perfektní náhradní díly na tady ty přeby Nolan. Nevím, jestli na jiné, je to nějaký motor, ale tam to trvá, než to dojde. Ty Mafry perfektně voní. My jsme teď jeli, v neděli jsme měli pěknou výzdu, jsme měli lesem, šotolinou, kameny lítali, haluze lítali, ještě mám na motorce větve. Musím to teď umýt, ale musím motorku dát někde do přístřešku, bo tam je šílené teplo, to bych cipnul. Tu je pojistka, šup. No tohle plexi, tu je pinlock. Pinlock není poškozený, ale já už když jsem to objednával, tak jsem říkal tomu pánovi, ať mi, že teda koupím ještě od nich ten pinlock. Tak mi říkal, jestli ho chci namontovat, jestli ho chci nacvaknout, říkám jo, tak mi ho nacvaknite. Tak jsem zvědavý. Zajímavé, jestli ho nacvaknu. Tak. A to jsem ještě zvědavý. Říkal, že to je na tu moji přilbu, jsou dvě velikosti.
krabici. Jsem ho vyjednal, druhý den to přišlo. Fíha. Tam je ještě ochrana folia. Já budu mít nové sklo. A teď mě zajímá, jestli to číslo sedí. Bylo 0, 0, 5, 2, 9, 3, 0, 5, 2, 9, 3, 0, 0, 1, 15, 4, 1, 15. To nechápu. Lok sedí, spodek je trošku jiný. Ale tady ten pin lock, víte, tu mám ťukané, tady ono to není vidět, ale to byla rána, prožil auto a plesko. Tu by měla ještě ochrana folia, ještě tu je ochrana folia. Takže já konečně uvidím. Okay, jak to jde? Šup. Cvak. Doktor Cvak. Svak, je to tu. Je to volno, lidičky. Kurňa. To je až škoda. Škoda utírat, ať si to nepoškrabu. Takže super. Bohužel Black Sleeve vyšlo 12 nějak. Pinlock 800, jak říkám, dá se to na těch, u těch Španělů, nějaké španělské stránky, já jsem si objednával. Ale než by to došlo všecko. Tam to si... Tady tohle si odložím. Je tu... Kdyby náhodou něčemu, tak si vemu. Ale tady jsou tři takové, to není vidět, tady jsou tři také vripy. A jak když jedu na motorce prostě, mi to tam prostě vadí, ty oči tam utíkají a mi to vadí. Tak jsem si říkal, že si koupím nové plexy, je to hezčí. No, takže tak. No, vypadá to super. Namontujeme střechu. Ten motor je výborný, fakt je, mám to zkoušený, jako já jsem hodně používám Mafru, ale nevím ani jak jsem na to přišel, jestli jsem to koupil, někde jsem to viděl na prodejně, tak jsem to objednal na tu helmu a fakt jako necháte to zlasknout a muchy jdou dole a plexi to pěkně vyleští. Nolan, Made in Italiano. Takže já jsem připravený, vybavený. Ještě Nolan dělá, jsem se díval, mi vyskočilo. Dělá barevné plexi, dělá kouřové, to jsem nechtěl. Potom jako v zelené barvě, to jsem nepochopil. Jakože v zelené barvě a potom je takové, jak kdyby stříbrné. Takové, jak hasiči mají přilby. Ty plexi skla takové leskle stříbrné zrcadlové. Super.
Tady jde nastavit sklon střechy. Já to mám nejníž. Tak, hotovo. Fíha. Tady Míro, jestli se díváš. Tohle mám oblíbené to světlko, nádherně to tu sedí. Funguje to jako za pár korun. Proč nebýt viděn? Tohle není na ozdobu, tohle na bezpečnost. Jo. A dlouho to vydrží. Šup, dám to nabít. Má to i vykrojení na tvar přilby. Takový půl měsíc. Takže super. Tu se to cvakne. A jde zatralala. Takže přilbička je připravena. Já nemám rád, když je přilba od much, od krve. Jako když je po výletě, když se je po akci, po jízdě, tak já hned snažím se ji umýt. Jo, a musí být čistňunka. A jinak používám takový klobouček, jste si všimli, takový modrý. Oni jsou různé barvy, nemám to jako proti slunku, ale mám to, abych si nezašpinil, nespotil bych si vnitřek přilby. Ono to jde odepnout, jde to vyčistit, umýt, vyprát, jako, ale je to zbytečné. Tak často dává dolů, takže od té doby, co ju mám, co jako používám tady tu nolanku, tak používám právě tu čepičku takovou. A no, abych si to prostě nezasmradnul. Takže nolanka je, no, beškra bancu, ono to nikdy nejde tomu zabránit. A plexi je šilené. Nadhera. Tady mám pytlík. Andra tady z boku nechala ušít takovou kapsičku na nabíječku, aby jsme to měli po ruce, protože myslete na to. A tady hlavně tady ta nabíječka, on má delší tady ten vývod, jestli vidíte. Jo, má ho delší. Protože klasické kabliky mají kratší ten konektorek do toho. Takže my jsme vybaveni, připraveni. Tak hlavně nerozbít, nepodřít. Tak šup. Vidíte, tu je ta kapsička na suchý zip. Sandra nechala dodělat. To si tady přehodím dovnitř. A prakticky máme v pytlíku, máme nabíječku, protože tak pořád se to někde převalovalo. Jestli to jde vidět, vidíte, že to drží. Každý máme prostě svoji značku. Dobrá, to jsem vám chtěl jenom ukázat. Trefil jsem kamen, už jsem to měl dlouho, ale teď, co jsme posledovou jezdili, tak mi to vadilo. Tohle si plexi schovám. Já mám ještě jedno plexi. A to... musím ani pinvo. A to je... ukažte to. Je tady jenom odřeno od toho pinovoku, ale tomu není nic, tohle schovám. A možná zkusím najít firmu, jestli by tam nehodila fóliu třeba. Třeba do modra. Tohle si schovám. Tohle si schovám taky. Tady je na tom pinlock, kterému nic není. Dobře, tak se mějte a já jdu do garaže něco dělat na Brunovi. Jinak tohle fakt mám odzkoušené, výborná věc. Jinak používám mafry. Mafra je žlutá, je přímo je na hmyz. A potom jsou tady ty modré. Oni to pěkně nadhne, to volní. No ale tohle je bomba.
tohle fakt stříknete, nesmí se to hned udělat 5-6 minut, možná čím déle, nevím, lepší. Já jsem to vždycky 5-6 minut počkal, až jak to trošku zaskne, a pak nádherně to bralo, a to plexi normálně házelo barvy, to normálně jako trikolor. Je zatrvala. Takže a já jsem plexi jsem kupoval HZ Moto. A já říkám, nechtěl jsem to brát z ciziny, bo bych čekal. Pár korun by se ušetřilo. Dobře, tak se mějte, jedu dlubat a zase bude někdy něco. Čus.